Vakcína americké firmy Novavax prokázala 90% ochranu před příznakovým proděláním nemoci COVID-19. Společnost zveřejnila výsledky třetí finální fáze klinických testů. Účinná by měla být i proti novým variantám viru. Část látky by se měla vyrábět v České republice. Firma navíc do budoucna slibuje kombinované sérum, které by mělo chránit nejen před COVID-19, ale taky před chřipkou. A víc nám řekne Petr Šebo z laboratoře molekulární biologie, bakteriálních patogenů, mikrobiologického ústavu Akademie věd České republiky. Hezký den. Dobrý den. Tak prosím, vysvětleme si některé ty rozdíly oproti těm dosud používaným vakcínám. Jde o takzvanou proteinovou vakcínu. Co to znamená? Znamená to, že ten spike protein toho viru SARS-CoV-2 se vyrobí v hmyzích buňkách, které ho vystaví na svém povrchu, a z těch rozbitých buněk se potom zizoluje a naformuluje se, namíchá se do takových takzvaných micel se speciálním adjuvans, kterým se říká matrix adjuvans, a vytvoří to takové nanočástice, z kterých čouhají do stran ty jednotlivé spike proteiny 8 až 12 na tu částici. A je to mimořádně imunogenní, vyvolává to skvělou odpověď protilátek. A díky tomu adjuvans je to schopno navodit taky takzvanou buněčnou imunitu, takže to poskytuje velice, velice dobrou ochranu. To znamená, ty výhody proti těm současným vakcínám jsou nesporné? Já myslím, že to je srovnatelné. Ty mRNA vakcíny jsou skoro zázračné, jejich účinnost je ohromně vysoká, podává se velmi malé množství té nukleové kyseliny a navodí to produkci toho proteinu v našich vlastních buňkách. A to vyvolá potom tu imunitní odpověď proti tomu proteinu vystavenému na našich buňkách. Tady se ten protein vyrobí ve fabrice a píchne se do svalu, takže se nevyrábí v našich buňkách, ale výsledek je úplně stejný. To znamená vysoká hladina protilátek a velmi vysoká hladina té buněčné imunitní odpovědi. Je to další třída očkovacích látek po těch DNA, adenovirových vakcínách, RNA, který všichni známe, Pfizer, BioNTech, Moderna. Zabité viry, to je třeba ten čínský Sinopharm, a tohle to je proteinová vakcína. Firma mluví o účinnosti proti novým variantám koronaviru. Jaký význam má podle vás takové prohlášení? Je to důležité samozřejmě, protože ono to platí i pro ty mRNA vakcíny například. Tím, že ta vakcína je tak vysoce účinná, vyvolá tak vysoké hladiny protilátek a vysokou imunitu, tak stačí i na to, aby ochránila ty očkované lidi proti těžkému průběhu onemocnění v případě, že by se nakazili nějakými virovými variantami. Což je velmi důležité samozřejmě, protože to snižuje to ten prostor potom pro šíření těch virových variant taky v populaci, když ty lidi budou mít vysokou hladinu imunity. Takže můžou mít nějaké symptomatické mírné onemocnění, ale nebudou příliš nemocní, neskončí v nemocnici, a o to jde. Ještě další téma. Lidé mladší 60 let by se neměli očkovat vakcínami proti covidu od společností AstraZeneca a Johnson & Johnson. Informaci s odkazem na stanovisko České vakcinologické společnosti minulý týden zveřejnilo Ministerstvo zdravotnictví. Ti, kteří už ale první dávku vakcíny od společnosti AstraZeneca dostali, jí mají být i do očkování. Důvodem je velmi vzácný nežádoucí účinek, při kterém v mozku vznikají krevní sraženiny. Evropská léková agentura odhaduje, že k tomu dochází v nějaké 0,1% případů. Tak vakcínou tedy od společnosti AstraZeneca je naočkováno asi 10% všech očkovaných lidí v Česku. A ti by teď měli být touto vakcínou i do očkování. Tak jak moc je důležité, aby druhá dávka vakcíny byla stejná? Je prostě, dejme tomu, nevyhnutelné to nějakým způsobem obejít? Tak z odborného hlediska není důvod si myslet, že by dostali druhou dávku jiné vakcíny, že by to nefungovalo nebo že by to fungovalo hůř. Musí se to ale vyzkoušet v klinických studiích. To teďka běží. Koncem června ty výsledky budou zveřejněny. Nejspíš se ukáže, že to bude fungovat znamenitě, obzvlášť při očkování mRNA vakcínami po první dávce AstraZeneca. Ale budou tam zvýšené výskyty takových těch nepříjemných vedlejších účinků, jako jsou teploty, bolesti kloubu, bolesti hlavy, protože ta imunitní odpověď je potom opravdu mimořádně silná, takže i těch negativních nebo nepříjemných projevů bude více. Ale momentálně to u nás není zatím schváleno. U nás zatím stále platí, že ti, co dostali jednu dávku AstraZeneca, mají a musí dostat taky druhou dávku AstraZeneca.
protože jinak nedostanou potvrzení o tom ukončeném očkování, takže to je z formálních důvodů důležité. Není to zatím schválený postup, takže nelze činit nic jiného. A pro ty, kteří už tu jednu dávku dostali, tak si myslím, že na uklidnění lze říct, že ty výskyty těch velmi vzácných vedlejších účinků, které jsou asi 1 ku 100 000, v Čechách bylo nějakých 640 tisíc podaných dávek a nevyskytlo se ani jednou, tak ty výskyty nastávají především po té první dávce, patrně především u mladých žen, které měly nějakou predispozici v důsledku nějaké prodělané předchozí zřejmě infekce, takže ty potom odpovídají protilátkami proti destičkovému faktoru 4 a to vede potom k těm trombózám a trombocytopeným vyvolaným potom očkování, ale je to extrémně vzácné. A ti, co už tu jednu dávku dostali a poprali se s tím bez problémů, tak mají ještě nižší riziko, že po té druhé dávce je to potká. Takže si myslím, že není důvod k nějakým přehnaným obavám. Pokud by někdo z těch, kdo mají na druhou dávku AstraZeneca, měl skutečně nějaké velké obavy. Tak co byste mu doporučil? Lze požádat o vyšetření hladiny protilátek proti tomu destičkovému faktoru 4. A pokud ta hladina bude nízká nebo nedetekovatelná, tak riziko té vážné komplikace po té druhé dávce je taky velmi nízké, prakticky zanedbatelné. Takže já jsem takhle odpovídal několika lidem, především učitelkám a mladším ženám, které mi psali, tak jsem jim radil, ať teda pokud mají opravdu obavy, ať požádají hematologa nebo svého lékaře a přes hematologa o vyšetření na ty protilátky proti tomu destičkovému faktoru 4. Ono se to normálně dělá u lidí, kteří dlouhodobě pobírají heparin. A tady je ten mechanismus podobný, že u některých jedinců velmi vzácně mohou existovat nějaké B buňky, které jsou schopny produkovat protilátky proti tomu destičkovému faktoru 4, když se naváže na nějaký anion polymer, jako je například heparin nebo DNA. Takže tohle toho vyšetření by je mělo uklidnit a nikdo z těch, kterým jsem tohleto napsal, se pak už ke mně nevrátil s tím, že by měl nějakou komplikaci, ale to je skutečně takové laické doporučení, protože říkám znovu v Čechách... Rozumím, ale rozhodně si myslím, že ho diváci ocení, když sledují teď to vaše vysvětlení. Děkuju za něj. Vy jste hovořil o tom kombinování vakcín. Tak kde všude vůbec v zahraničí se třeba už k tomuto přistoupilo a jaké jsou zatím výsledky kombinace vakcín? Tak probíhají na to klinické studie jak ve Španělsku, tak ve Velké Británii, v Německu taky. Tam se to zkouší. Koncem června by to mělo být publikováno. Zatím byly jenom nějaké data z reaktogenicity. Myslím, že se ukáže, že to bude fungovat znamenitě. Ve Francii teda tam na rozdíl od našich úřadů a naše vakcinologické společnosti, která se rozhodla na základě dat z klinických studií, což je opatrné a rozumné, tak ve Francii k tomu přistoupili tak, že když se vynořily ty zprávy o těch vedlejších účincích vzácných, tak rovnou zavedli to přeočkávání tou mRNA vakcínou bez toho, že by k tomu měli nějaké klinické data, nějaké podklady. Prostě se tak rozhodli a nasadili to asi u 500 000 lidí. Je to jejich rozhodnutí. U nás ten postup byl opatrnější a konzervativnější, což je možná rozumné. Mm-hmm. Ale věřím tomu, že ta data ukážou, že to bude dobře fungovat. Mm-hmm. Ještě prosím k bezinfekčnosti, která je zatím garantována na 9 měsíců, protože už teď se vedou debaty o tom, jak by to mohlo být, dejme tomu, s přeočkováním lidí, kteří už budou mít nějakou dlouhou lhůtu za sebou od toho prvního očkování. Jak si myslíte, že by se k tomu to mělo přistupovat? Já myslím, že to zatím nikdo pořádně nemůže vědět. My skutečně nevíme, jak dlouho ta imunita ochranná po prodělání onemocnění nebo po očkování, jak dlouho skutečně bude trvat. Jo? Já jsem přesvědčen, že bude trvat několik let, protože ty studie, které teďka vycházejí, tak ukazují, že jsou tam poměrně dobré paměťové odpovědi B buněk, T buněk, jak po prodělané infekci symptomatické, tak po očkování. Ale samozřejmě bezinfekčnost znamená, že ten člověk nemá ani asymptomatickou infekci v nosohltanu a nemá takovou virovou nálož, aby mohl někoho nakazit. A na to zatím nebyly provedené příslušné studie, které by
jednoznačně umožnili říct, co je ten správný postup. Takže zatím si můžeme jenom něco myslet a vycházet z těch dat ze zemí, kde ten stupeň očkování dosáhl vysoké hladiny, kde se ukázalo, že po dvou dávkách očkování je ten člověk zhruba 10x, pokud by se nakazil, tak je zhruba 10x menší riziko, že tu nákazu na někoho přenese. Takže 9 měsíců zatím se zdá, že bude stačit, uvidíme. Nikdo to nemůže podle mě vědět zatím. Petr Šebo a jeho komentář a vysvětlení, děkujeme za něj a nashledanou. Pěkný den.